Takže nazdar, nazdar lidi, vidíte další videa, tentokrát to je Barkov Horset, a jsem tady hned. Zdar. A už mi je to. Že já zadávám balans. Jo, tam si rozbiju hubu. Pojď, máš ještě jeden pokus. Říkáš takhle. Ne, to je dál. Ok, takže máš háčko. Přiznáváš to? Jo, mám háčko. Tak jo, jdem dál. Takže lidi, já teď dám prezo. No, dobrý, udělal to. Tak, třetí v první pokus. Máš kolik záběry. Pojď sem, Kuba, až zadávám underbar. No. Proletět, jo? Ne, prostě to prolet. Ne. Tak? Ne. To bylo blbě. Ne, na rytu si tam prdel, prostě to nemá dost. Jaký mám? Vračil fakt chytě, jo? Tak na malýho, chytě, jo. Ty vole, teď máš echo. Ty tetrapak. Tak vole. Ok, už točíš? Ne, ty vole, to je fotka. A fotí. Ale tak já Kubovi zadám přítel. Kubo, jsi špatný. Co jsi špatný kameraman? Tak když mě ani nezaplatíš, tak to špatný. Ale nemám to. Takže já teď
abych mu tu čepici sundal. Ne! Strach mě Spartu. Já tam prostě dělám tu nohu. Takže HOR. HORS. Ne, já mám. HORS. Mám s tím přejít na HORS. Ok, tak HORS, jo. Řekni, co zadáš. Ejzi, jo. Udělej to profesionálně na větší. Ještě ve vzduchu, ale na to je to moc nízký. Ne, to půjde taky. Dobrý. Jste vůbec jak jsi to hledal? No to jde včera ručko. No, ale to je ručko. Můžeš. Takže já zadám drop. Ne. To nebylo to. Jsi chytrý, vola. Hej, ty jsi fakt ale trapný. Tady to máš pohodně píš. A co rozběh? Tak to bylo co tak jak je končení, Kubo? Cože? Ale na to tam, no tam je. Tam je takový borec, jo, a Kuba za ním přijde a zeptá se, jestli se nemůže brát do toho. Tak to by ti stačilo tak Proč se děláš? Tak to už měl rychlo, když se podíváte, jak na Kubu.